Ahoj, vítejte u dalšího pokračování Minecraft, jak přežít. Dneska se vám představí Pexart, jak zabíjí v Netrk. Jo, takže teleportneme se do Netra. Tak, tady hoří Pigman. To je prasečí muž, který na vás neútočí. Ale když do něho začnete útočit, tak on do vás bude útočit a jeho jakby kamarádi do vás také půjdou. Teď kde to je? Jsem vám chtěl ukázat toho. Gasp si myslím, že se jmenuje. Gasp. A já si trošku udělám více, abych to slyšel. Tak. Dobrá. Tak, sám se podpaluje, neví proč. Ty to trošku musí stěšit, jinak mě neuslyšíte možná. Tak, jediné, co bych mohl ještě udělat, je tam pro ten mushroom. A nebo se tady podívat na pigmeny. Hezky, no. Teďka, au. No, co si vybral. Tak, tak se na vás dívají a dám vám radu, že nikdy bych vlastně nebojoval do těch prasat. No, prasečích mužů. Když jich máte okolo tolik. No, to hlavně. Já chci zůstat tady někde, ale já jsem viděl někde mašinu. A teď se zapomněl, kde tady dole. Tak, tak tady dolů se asi nedostanu. Nějakým způsobem. Ale mohl. Ale pak by se nedostal nahoru. No, neva. Takže tady jsou schody, tak, schod. Tady najdete jakby nejvíce těch houb, bych řekl já. A jo. Ale nechápu proč. Zrovna v pekle a houby. Myslím si, že to nedává moc smysl. Ale prostě to tak udělali, no tak. To nevá. Tady si můžete aspoň nahledat houby, pak si udělat třeba mushroom stew. A vlastně ten Soul Sand mě asi zpomaluje. Uh-huh. Ano, ten Soul Sand mě zpomaluje. Pepo? No. A ještě otázka, je před diváky, proč jsi to nedal na normál? Třeba se objeví více těch, co hledáš. Jo, ale já nechci zrovna, aby mě zabili. Tak se tě nezabijou, se vždycky objeví dva, ne? Ty jsi minule uhýbal. Mhm, ale potom se tam objevili další tři a pak jsem byl, víš kde. Tak bys si to dal zpátky na easy, nebo na písmu. To je taky dobrý, no. Takže hodíme si to na normál. Tak a bude tady více těch nestvůr. Vlastně prasečích mužů a tak dále. Já už vezmu ten glowstone jeden, protože my jsme... protože Dominik kopal a najednou měl jenom dva glowstony. No, tedy, no, glowstony. A tohle to je glowstone dust. A Dominikovi zrovna jeden chyběl. Co jste viděli? No, předtím v díle. Tenhle ten pigment se zapaluje a asi mu to neubírá HP. Jak to vypadá. Takže vidíte vlastně, že on jakby bude hořet a potom přestane. A vlastně já nechápu, proč v této hře všecko skáče. To je taky taková věc v Minecraftu, že úplně všecko, ale úplně všecko tady skáče. To, co je živé vlastně. Jo? Čili vlci, krávy, prasata. Všecko, co žije. A i ty zlé příšerně, které. No, tady máme všechny. Všechny, creeper a i...
Počkejte, já za chvíli se vrátím. Tak, jsem zpátky a konečně jsem našel Gaspa. Au. Jo, jmenuje se Gasp, já nevím proč. A vlastně zabijete ho tak, že odstřelíte ty jeho koule do něho. Ale to musíte mít fakt... Štěstí. No, ne štěstí, ale spíš to musí být načasované. A nebo musíte vědět, v kdy vlastně. A oni se hrozně hýbou. A lávou si doplní HP. Takže oni se... Ne! Kurde. Wow. Bed nefungovala. Ne. Takže, písu. Ano, díky. No je to co? Půjdu potom tam dolů a... Takže vidíte, co s vámi netrk může udělat. Ten hajzel Gasp. No, tak až tak moc jsme toho nestratili. Kromě jednoho glowstonu, skoro plno masa. Houby. Houby, ale to nevadí, houby. Houby se tam najdou dost. A můžeme vyzkoušet, jak budou reagovat vlci. A kde vůbec jsou? Tam. Ti vlci. Tam je barák náš. Jestli se ale někam neprtli. Třeba do bytě. Nic nám nestačí, než to zkontrolovat. Ale já si myslím, že tam budou. Doufejme. Jsou. A můžeme je komandovat. Takže je v pohodě. Je to v pohodě, bych řekl. Ale ještě zajdi do toho. Metru. Do metru. Strak si ty moje věci zpátky. Pokud se nestratili už. Až se nestratí. Tak rychle. Musíš trošku počkat. Ještě kdo to byl. Dobrá, takže když to vyboxujete, tak to hodě. Takže tady dole jsem nebyl. Někde tady cestou. On tady hodil takovou koulu. Koule. Fakt. A představ si, kdybychom měli tu diamond pickaxi. Ještě, že jsem jí dal do toho. Do chestky. Do chestky. Já už jsem věděl, že se něco stane. Tak jsem raději to dal do té chestky. A raději jsem si zebral jenom ty masa, si myslím, a... Tam jsou houby, ale já nevím, kde jsem to propadl. Takže raději jdu zpátky si to obejít. V pohodě, v klidu. Ale já bych fakt jako nechtěl zažít. Pikak se do lávy. Ano. No, to já taky ne. Však proto jsem ji raději nebral. Nebral jsem ji. Ten Soul Sand vás zpomaluje, ale to je jakby na nic. Dívejte, teď normálně tak chodím a teďka tak pomalu. I torčíš. Tak koalu máme dost. No tak to je pravda, že? Asi 100, 200, 40? Na 160. 3x, 3x 60, 4. Takže to je 108, takže to je 172 koalu. Vlastně. To na 170x4, 172x4. Co za? Ne! Jo, protože... 4x60, 3x64. Ale za jeden kolo jsem 4 torčíc. Ne.